My jsme si pro vás taky připravili představení o životu Janu Boskovi. Jane, stávej. Ano. Zdál se mi takový divný sen. A jaký? No, byl divný. Byli tam dva kluci, kteří se prali a já jsem je rozdělil. A dál? No, říkal jsem ti, že byl divný. Tak běž pro vodu. Víš, že od té doby, co umřel otec, musíš dělat tu práci za něj. Dobře, já můžu jít potom do města? Klidně, ale nejdřív mě donesť tu vodu. Dobře. Dobrý den, Černáčku. Co si přijete? Má bych tady tuhle knížku? Stojí 10 ril. A to líku určitě nemáte. No, a co bych mohl dělat pro to, abych si ho mohl vzít? Až budeš umět chodit po laně. Dobře. Tak naschle. Ještě. Janek, k obědu! Ano, už jdu. Hoši, k obědu! Už zase kaše? Tak čo, jsme chudí! A co ty? Ty si tady čteš jenom knížku. My tady místo tebe makáme na poli a ty si tady jenom čteš knížku. No a když je mu teprve 10. Zítra půjdeme makat s námi na pole. Dobrý den, otče. Dobrý den, chlapečku. Odkud běžíš? Zraním vše. A co tam povídali nového? Všechno možné. Jako vždycky. Umíš číst a psát? Ano, umím. Proč tak pak? Tady máš. Děkuji, takovou ještě neznám. A tady máš, kdyby se cítil sám. Děkuji. Já už budu muset jít, tak naschle. Naschle. Představení úplně z začátku do Jana Boska. Určíková je vaši kroutil v roji otce a Tondy Míra Zavadil v roli matky, Ondra Zapetal v roji bratra Josefa a babky knihovky. Já jsem byl Don Bosko. Děkujeme.